špici, aby mi nebyla vidět pleška. Teď večer, diváci. Vítejte u dnešního dílu. Večerníčka. Hellas Daily. Tentokrát je znovu z Karpenisy. Dneska ten díl bude obzvlášť painful. To je ono. Já mám novýho mechanika. Já ani nevím, jak to říct. Jsme na rally. Jsme na rally. Žijem ve špíně, málo pijem, nechodíme na záchod, protože závodíme. A tak se ti tak jako může stát, že dostaneš zánět něčeho, co úplně jako nechceš. Co bolí asi tak, jako kdyby tě někdo šlapal do rozkroku. A zjistíš to tak, že si ráno, když lezeš na motorku, zastrkáváš triko do gačí a nahmatáš mozzarellu. V pytliku. A... To jsi neříkal ráno, ale už my. Už jsi byl pryč, když jsem se zastrkával to triko. Ty jsi odjel a jsem se začal jako zatahovat tričko kvůli zádům a říkám, tyfe, co to je? Takže... Abych to nebyl já, tak jsem se začal googlit, co by to mohlo být. Takže panika jak svině. Jel jsem Liaison, který ráno byl asi 8 kilometrů. 18. Jel jsi přes most? Přes přehradu? Jel na červenou. Taky jsem měl na červenou. A týpek na čtyřkolce, říkám. Jo, chlapče, to nevím, jak ty se uhneš. No. Když pojede proti tyho řek ze zeleninu. No a před ještě teda začátkem rychlostky jsem potkal ambulanci. Říkám, mám takový problém, úplně nevím, co to je. Říká, jako kde to je, tak jsem mu popsal, kde to je. Tak řekl teda, ty koču měla k péro z gauče. Tak jsem to na něj vybalil. Zděšení v očích. A říkám, to je asi zánět. A už někam telefonoval, že jo. Tak rovnou zatelefonoval race control, že jako jedu k doktorovi. A mu říkám, co děláš? Já jsem šestej. Já zavodím. O, doktor by si měl vidět a takovýhle keci. Říkám, to přece musím nějak přežít. Uvidím doktora večer. Tak jsem to přežil do 80. kilometru, než jsem se rozbrečel bolestí. A tam jsem potkal, tam byla taková křižovatka asfaltová, jelo se doleva nahoru do kopce. Z takového lesa se vyjíždělo, 86. nebo něco takového. Byla to úplně stejná křižovatka jako včera, prostě vyjedeš z lesa do nějaký serpentíny, jedeš asfalt nahoru. Hmm. Tak říkám, tak jsem tam zastavil, ona mě tak jako kouká, tak já jsem z toho slejzal. A spadlo mi to do příkopu. Teď jsem nebyl schopný jako takhle šáhnout pro stojánek a takhle to spadlo tyho řídítkama dolů z kopce. A říkám, když je to zaslý, tak když z toho něco vyteče, tak je to jedno. Tak jsem řekl, ať mi to zvedne. Řekl, to nebyl schopný zvednout. Jsem se to nakonec musel zvednout sám a řekl jsem, že jako musím jít za doktorem a bylo to naštěstí, my jsme byli jako fakt daleko, ale naštěstí to bylo 25 km od bivaku jenom. Ono se to tady motalo, jako dost, ono, my jsme se vlastně relativně rychle, jsme se přiblížili tady k tomu bivaku, že jsem si až říkal, jestli ten posraný maratonský bivak nebyl odsaď 15 kilometrů, no. Jestli náhodou nebyl dole, jenom dole pod kopcem, jestli to nebylo celý Habaďůra. No. Protože jsem se nekoukal na mapce, jako kde jsme, jo. No, a tak jsem řekl Řekovi, že teda jsme zavolali organizátorovi a říkám, jedu prostě do bivaku. Po 10 kilometrech jsem zastavil někde jako v horách a měl jsem emoční moment, protože jsem byl neuvěřitelně jako nasrano smutnej. Protože jsem
podělaném Řecku po třetí. A nikdy jsem to rally nedojel. Vždycky se prostě něco vysralo. A bylo mi to jako fakt líto, no. A pak přijeli Belgičani, myslím si, že to je support tým Epstra. Je to Němec? Nevím, nějaký support track. A mě do toho ještě vypadla čočka z očí, že jo? Já říkám, hele... Vytekla. Vyplavil jsem si ji. A říkám, hele, kam jedete? No do bivaku, protože další service point je 200 km daleko. Protože se musela obět nějaká jako příšerná hora, nebyly tam silnice. Vím, že jsem musel obět, no. Takže já říkám, hele, tak jeďte přede mnou, já pojedu za váma. A dovedli mě do bivaku. Já jsem přijel a jel jsem rovnou jako do organizátorské budovy. Říkám, potřebuji doktora. A frajer říká, tady žádný doktor není. Všichni doktoři jsou v horách. Super. Tamhle je nemocnice, tak mi na Google mapách naklikal nemocnici. Jsem dojel k dodávce, nasadil jsem si další čočku. Zbalil jsem pojištění, papíry, v občanku, kterou sebe nevozím. A jel jsem teda do té nemocnice. Tam jsem přijel, vyjel do prvního patra. Sestřičky na mě koukaly jak na zjevení, protože jsem přijel, že v motokrosových hadrech. Všechny věci byly někdy na cestě z toho remote bivaku. Takže já jsem měl motokrosové boty, bundu, špinavej, jako prase prostě. A koukají na mě jako co chci, říkám, potřebuji doktora, potřebuji jako takovýhleho doktora. Penis doktor. A oni, no ale tady je jenom kardiologie. Tak jim říkám, že možná dostanu taky infarkt. A to vůbec nepochopila ta holka. To říkám, tak mi ukáž, kde je nemocnice, tak mi naklikala na Google mapách nemocnici. Tak jsem zase sednul na motorku, dojel jsem do nemocnice. Chceš nějaký pitíčko? Mm-hmm. A tam jsem teda jako narazil na vstupní bráně, mě nejdřív vyhlásili, že nemám roušku. Cože? Říkám, do prdele. Tady v nemocnicích musíš mít prostě roušku. Nemocnice jsou bacilové, že jo? Tak jsi vzal helmu, ne? Ne. Došel jsem do lékárny vedle pro roušku. A ukázali mi, kde je teda urologie. No, tak tam byl takovej velice sympatický Řek. Který mi sáhnul na kouli, dal mi prášky a řekl, že nesmím závodit. Říkám. A poznal, že jsi závodník, jo? No, jelikož jsem musel šíleně smrdět, tak mu to muselo dojít. A dal mi nějaký prášky a... Jo, počkej, jsi vlastně včera nesprchoval, viď, ještě. Jo, sprchoval. Jsi říkal, že na to sere? No, a pak jsem si to rozmyslel. To jsem už spal, ale ne. Myslím si, že jo. Z kopce. A... No, tak jsem přijel do bivaku a začal jsem uklízet. A uklidil moc hezky teda. Jsem vytřel tu dodávku. To, že tam jsou jako špinavý šmouhy, to tam jsou, ale to je takový je, jako nějaký můj styl vytírání. Ano, je vytřená. No. No a... Tvůj styl, to může můj táta potvrdit vždycky, když vytíraš u nás na dílu. No a tím jako rally pro mě skončilo, no. Ještě se furt může starat o mě. Ještě jsem se vracel z té nemocnice. A jedu jim teda jako říct, že mám prášky, že jsem byl v nemocnici, že jako OK. Potkám Meletise. A on jako na mě čumí, can I help you? A říkám, I just, you know, came in to check in. A říkám mu, že jako teda jsem byl v nemocnici. A on teda jako, so no start tomorrow? A říkám, no. Finished. A říkám, OK, 612, out of race. A škrtnul se mě rovnou. Emoce nula. A říkám, tak jo, tak se sem vrátím. A za 15 minut přijde frajer ze stely mi ukrást stelu. Ty jsou,
jsou hodně takový jako citově založený, viď ty řeci, vole. Emoce nula. Říkám, tak dobrý, no. Tak jsem tady se poflakoval a žral prášky, no. Co to je? Takový na hovno. No, mě nic není, tím bych začal. Krom takových jako klasických, že mě bolej nožičky teda. Ale... Můžeš se namasážovat ganem. To je pak nějaká sexuální hračka. No vypadá. Já bych rád ještě jako se zastal těch řeků. Že jak to včera vypadalo úplně tragicky s tím šatlem, s tím autobusem, tak dneska ráno opravdu byl co 15 minut autobus před hotelem. Aby jsme jim nekřivdili úplně. Protože jsou jak... Ale jináč jsou pak ničem. Ale napíšou prostě do té komunikační aplikace nějakou informaci, která je úplně nic neříkající. Jo, že šatl jezdí teda každých 15 minut, ale nenapíšou tam, že u každého hotelu je každých 15 minut. A nenapíšou tam teda, kudy jezdí, jak dlouho to trvá z každého toho hotelu, jak vypadá to kolečko. Prostě nic, jako blábol. A když se jich tam jako zeptáš, že teda jako to, co napsali, nedává smysl, ať to upřesněj, tak se ani nikdo neobtěžuje odepsat. No. No, já jsem ráno... Tím, že nás mělo čekat nějakých jako 400 kilometrů. Tak já jsem ráno jako strašně rezignoval, byl jsem takový jako odevzdaný, že dneska prostě závodit nebudu. Jsme byli tak unavený, že jsme jako jokovali o tom, třeba ta věc nenastartuje a nikam nebudu moci jet. Karma jak svině. Jako je pravda, že včera bylo takový jako... My jsme stávali v 5 ráno. Včera. Což bylo na tom jako to... To řekni, jako ano, řekni to Milanovi a ten o nás řekne, že jsme no, sisinky, jako. To je pravda. Ale my nejsme na karáci. My jsme na dovolený. My jsme na dovolený tady. A... No, takže já jsem startoval nějakých, nevím, 7... 16... Nějaký úplně... 19... A já 28... No, nějaký úplně debilní ranní čas. A... A v podstatě nás nějak odstartovali, já jsem, to dneska nějak nešlo, já jsem měl hned, to Vasilis zkouší zákaznický motorky, jestli, aby jim zítra jezdili, takže, to je aspoň opodstatněný, ne jako ty debilové, co tady jezdí rychle. Já jsem hned asi na nějakým, desátým kilometru se nechal zatáhnout do nějaký navigační chyby od nějakých Italů. Já nevím, jestli to byly Italové, ale za mě vždycky jako Italové vždycky, jsou... Vždycky, když někdo zabludí, jak je to Ital. Tak je to Ital. Ital je v podstatě označení pro někoho, kdo neumí navigovat. Což znamená, že tady startuje zhruba tak polovina Italů. Takže ty dva Italové se začaly někde otáčet, jak jsem si říkal, ten jeden tam byl dlouhej v tom vracáku. Tak jsem mu to tam loupnul, že jo, aby jsem se dostal před něj a pak jsem zjistil, že jedu někam úplně blbě. No, jak se přede mě dostaly asi 4 motorky, plus ještě Izák mě předjel, říkám, dobrý, jak s tebou závodit, dneska taky nebudu. A v zásadě... Já nic nemusel. Ani jsem nemusel. Potom v zásadě do nějakého 80. kilometru se nic moc jako nedělo, až teda, jo, samozřejmě ráno mi motorka nastartovala, jo, protože včera prostě, když to bylo ohřátý, jak to nechytalo, tak to byla jedna věc, ráno to normálně, jsem k tomu přišel, zmačil jsem čudlík, motorka nastartovala. Říkám, OK, tak třeba to bude dobrý. Když jsem padal poprvé, tak jsem ve stylu takových těch jako pilotů MotoGP se držel jako levýho řídítka, držel jsem u toho pádu spojku, aby mi to nechcíplo. Takže
nějak Supercross. Tak... Supercross, ano, aby jsem to nemusel... A chystnul jsi to pak taky přes ruce? Ne, to neumím. Tak ne, já to neumím takhle zvednout motorku. Takže mi to samozřejmě nechcíplo, to je dobrý. A asi za pět kilometrů jsem ležel znova. Dár, kluci. Čau. Čau. Co jsme se, kde mi prodáš to super enduro, co z něj říká ten benzín? Ty jsi štipnej. Co? To ne, hele, to má teďko nově poniklovaný rám. Jo. Poniklovaný. To má jako, reálně jsem vzal rám, vůbec jsem ho do galvanovny a nechal jsem ho poniklovat. Hmm. Takže to jako je showbike do prvního bahna. Byl tu lavor. Byl tu lavor a chtěl odsýkal koupit druhý super endur. Ne. A jdou asi Matyášovi měnit motor v té jedničce, protože je to prostě malý dobytek. Docela hustý. Tak jako když si přivezeš na závody náhradní díly ve formě celý další motorky, tak to se to mění. Tak toho můžeš skurvit dvakrát tolik. To je ono. My žádný náhradní motorky nemáme teda. Máme skoro rozebraný motorky sebou. To je pravda. No, 80. kilometr. 80. kilometr jsem ležel, když jsem ležel poprvé, jak jsem to chytil, jak jsem to zvednul. A když jsem po 10 kilometrech ležel po druhý, tak jsem opustil motocykl. Ten ležel na válci a běžel. A samozřejmě... A co uděláš, když vidíš motorku, která leží na boku a točí si zadní kolo? Jdeš, šáneš po chcípáku a chcípneš jí. A vůbec nepřemýšlíš nad tím, že jsi v nějakým skurveným blátivým dělíku. Pardon, já jsem říkal, že budu mluvit slušně, ale to byl prostě skurvený blátivý dělík. Protože... Říkám, ty vole, ty jsem to chcípnul. Teď vezmeš za ten starter a ten starter udělá... Trrrr. Tak když startuješ XR-ko. Říkám... No. A teď tam, že jo, něco ve formě kopečku tam bylo. Tak jsem to roztlačil, že jo. Ale jenže prostě... Teďkon... Jsi rozpumpovaný a najednou zastavíš. A máš sprintovat motorku. Zvedneš motorku, to tě úplně vyndá. A teď se ještě s tím baťohem, helmou na hlavě a se vším, se musíš rozeběhnout. A tu motorku musíš jako nastartovat na trojku. Takže ty se rozeběhneš s tím. Nějak. Na 30. Ne, asi tak na 5, že jo. A teďkon musíš jako, aby, že jo, tak to musíš ještě... Zasednout. To znamená, že se rozeběhneš, naskočíš na stupačku, přehodíš nohu a mezi tím ta motorka zpomalí a ono to jenom tak... To zadní kolo se jenom takhle šoupne po tom blátě. Říkám, ty vole. A teď jsem to tam rozdejchával, že jo. A teď začal jezdit kolem ty... Are you okayové? Tak na každého musíš dělat takhle, jakože je to fakt OK, že je to fakt hrozně super. Taky bych si v tu chvíli vybral nějaký jiný prst. Tak nemůžeš na všechny ukazovat pakáče. tak jsem si vybral nějakou oběť, který když se ptal are you OK, tak jsem ho zastavil. Řekl jsem, že nejsem OK, že to potřebuji moc roztlačit. Tak to byl nějaký samozřejmě Španěl, nebo Ital, nebo Francouz, který vůbec netušil, co po něm chci, akorát měl naučenou větu are you OK. Říkal push, push. Tak udělal push, push. No, jak se to samozřejmě nepovedlo a já jsem vykejsnul opravdu v tom plátivém dělíku. Takhle v dělíku. Říkám, ty co to no tak jsem tam chvíli kolem toho chodil, že jo, furt tam ukazoval takhle. Jako super. A teď jsem na to koukal, že jo. A já jsem říkal, to jako, já vím, že jsem jako přemýšlel nad tím, že by se to mohlo vysvědět, ale přece neskončím kvůli tomu, že mi nejde nastartovat motorka, protože je v nějakém dělíku. To musím někam dotlačit, ne? Já jsem vzal helmu na loket, nadal jsem si baťůžek a tlačil jsem. A teď tyhle, teď jsem tlačil 10 metrů, tím blátne ti užděj ty nohy, že jo. Tlačil 10 metrů a říkám, ty vole, to je fuška. A před ním kolem jsem nehl takovýhle balovan. Říká, jsem začal křičet.
Ujít ty! Říkal, co tady děláš? Tyhle, tak jsem to normálně vytlačil na ten kopeček. Tam jsem myslel, že chcípnu. No já jsem tu ze sebe scházel všechno. Sednul jsem si tam na palouček a spapal jsem gelík. Do toho celou dobu na ty. Tak jsem tam seděl. Pak chvíli jsem si říkal, jestli ty, jak to startujou. Víš, že to dáš na policajta a nastartuješ to jinou motorku, no. Že to roztočí. Tak jestli by to nešlo. Říkal, ty vole, to nikdo nepochopí tohle stop. To nikdo nebude vidět, jak se to startuje takhle. Jak dlouho jsi tam byl? 20 minut jsem tam. To jsem ti tam klidně mohl dojet, kdybych jel. Já jsem čekal furt na tebe, kdy pojedeš, jo. A já jsem furt jezdil ty. Já říkám, to bude nějaký Niemand, úplně ten bude úplně neschopný. Radši počkám na Sikyho. A ten jel s pomerančem, jo. No a nakonec přestali jezdit. Pípal na tebe Stella? Jo, furt to na mě pípalo. A ještě jsem jim odpovídal, že jsem... Are you okay? Jo, jsem okay. Are you okay? Jo, jsem okay. Mechanical problém, nebo jak tam bylo? No, mechanical problém. Need rescue? Ne! Nechci rescue, nechci zachránit. Jděte do hajzlu. No a nakonec jsem nabral síle, nebo jsem si tu motorku z toho kopce roztlačil sám, chytlo mi to a sedl jsem na to a jel jsem, že jo? Já jsem se na to vykašlal ve speed limitu. A já jsem měl těch 25 km. A tady bylní krabička naměřovala. 25 kiláků. Píp! Píp! Jako ono, tady, na konci. No celou dobu. To já jsem přijel na asfalt, tam byl speed limit. Jako tady na do Karpenisy, ta asfaltka. No. Tady jsem nahoru. No, tady. Ale jako z té stage, že jo? No, on je tady prostě nastavený speed limit tady. No, ale tam je speed limit, že já jsem vyjel do toho prvního bodu a neprojel jsem tím druhým bodem toho speed limitu. Tam bylo 40 nebo něco takového. A ta věc hřvala až sem a hřvala až do té nemocnice. Mají to sirény. No. A pak teda přišla notifikace, že políčko 365, vrať se i hned po asfaltu. To bylo normálně. To normálně tady sedíš a najednou všechny styly okolo dělají. Píp! Jako notifikace dostaly jako z 354. se vrať do bivaku do asfaltu, to bylo kýt. Jo! A hned potom takový to naprostý zklamání, když jsi zjistil, že musíš jít 2 hodiny po asfaltu. Ne, to bylo jako, to ještě trvalo fakt, mě to píplo 50 políček předtím. Tak to je to chovat. A to jsem si říkal. Jo, to je dobrý, to je 5 křižovatek. To je 5 křižovatek a 45 nebezpečí, to je hned. A já to pak řeknu, ale jsme vlastně, já jsem přijel potom, jsem docela jako nasadil. Jsem se nějak jako zmátožil a jako docela jsem drtil. A vlastně jako třeba, no vlastně, jestli to byl nějaký 80. kilometr, tak až do toho 160. v kterém byla ta první tankovačka, nebo ta neutralizace, já jsem nikoho nedojel. Já jsem měl taky úplně sám. Já jsem říkal, kde jsou ty lidi? Teď mě přece, neříkej mi, že mě předjeli nějaký jako mega závodníci, který nejsem schopný dojet. Já jsem se fakt jako flákal, já jsem to jel strašně pomalu, nevěděl jsem, jestli na to mám sedět, stát, nebo být vzhůru nohama, aby mě to tolik nebolelo. A vzal mě Matyáš od vedle a vzal mě ten malý hajzl, mě ještě vypípal modrou vlajkou, jen tak z prdele, když mě viděl, jak se tam plahočím, že jo. To já jsem si říkal, že to zkusím, na někoho zapípat a nedostal jsem se. Já taky ne, tak přece na co nebudeš hledat, ty jo. Vždycky uhnou ty lidi. A jakmile jim tam strčíš to přední kolo na ten vnitřek, tak uhnou všichni. Ty ostatní to neumějí. Motocross. No a teď já se... A pak mě předjel týpek na replice s tím rytířem. To je nějaký jako soulmate, ty jo, nebo já nevím. Nevím. A pak jsem jel úplně sám. Já jsem jel jako fakt strašně dlouho sám. A ten poslední hřebíček typu do rakve bylo, když jsem jako zastavil na té křižovatce. A byl jsem tam 5,
10 minut. A projelo 50 lidí. Furt to bylo, jak když čumíš na cross country. Normálně vláčky, DRS train. Neuvěřitelný. Vláček a tam zemědělec uprostřed, že jo. Říkám, co děláte? Tam prostě jeden navigoval a za ním prostě scouty. No, to prostě vláčky. Ty jako vláčky tady jako docela jezdí. Už chápu, proč si ty lidi lepí na ten roadbook overtake nebo lead. Do not follow lead. Lidem to podle mě nedojde, jakmile někoho dojedou, tak jedou A já když někoho dojedu, tak je to pro mě největší hell. I třeba když jezdíme spolu nějaký věci, tak pro mě je daleko nebezpečnější, když jedu za tebou, než když jedu první. Protože vůbec jako nečumím na to, na co mám, a čumím na to, na tebe. Jak mi to lítá. Ale já jedu jinou stopu, že jo, a čumím na tebe. Takže jako já nesnáším, když jedu za někým. A ty lidi tady jako rádi jezdí na výlety asi, no. To samý ty dny předtím prostě jedeš a za tebou je KTM 450 train. 5 motorek prostě. Se jako dneska potom byla, že jo, potom byla tankovačka, tam jsem zjistil jako motorka úplně obalená bahnem. To, co máš jako na motorce ty, je úplný nic oproti tomu, jak vypadala moje motorka. To byla koule bláta, ta věc se nemohla vůbec chladit. Mě té motorky bylo tak strašně líto. Normálně mi bylo smutno, když jsem to viděl. A tam byla hadice, jak jsem to viděl. Na neutralizaci? No. Motor jsem celý jako umbil, všechno to bláto z toho chladič jsem vystříkal, aby se to chladil. A tam jsem, no vlastně když jsem odjížděl, a já jsem to nechával na poslední chvíli, protože vlastně od té pumpy byl asi kilometr a půl, byl konec té neutralizace, a když jsem odjížděl, jak jsem viděl i Záka, jak tam sedí, že jo, a říkal mu, co je, a on, no jsem tady, jsme tankovali, jak mi chytla motorka, říkám, no, cože. Já jsem se s ním tady pak bavil, a on, no já jsem přijel, natankoval, tlačil motorku a vidím, jak ze svazku pod sedlem prostě bílej dým. Mu hořely bužírky, jo. A tak jsme to tak nějak jako zhasili, nastartoval jsem, říkal, dobrý, všechno funguje, tak jedu. A začal jsem odjíždět. A normálně jsem viděl plameny spod toho airboxu vepředu, co je na té 800. Normálně mu šlehaly plameny a tam u klapek chyt nějaký další kus elektriky. A tam to prostě jako hořelo, jako reálně hořelo, tak říkal, že tam vyleli 20 litrů vody nebo něco takového. Aha. A když to jako haseli, tak vytrhli plynový lanko, úplně total, prostě vůbec nechápu jak, ale tam někdo začal brát za všechno. A takhle vytrhli plynový lanko, spojka, ta páčka dělá ding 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 ding, prostě spojka je někde v čudu. A ta elektrika, ta jako komplet schořela. Tam jako ty bužírky nejsou. Já jsem to neviděl, tu motorku. Tam se všechny ty kabely dotýkají. Takže ten skončil. Mega kabel. Řekl, že to jako nebude ani spravovat, to je jako na celý nový svazek. No jasný, no. A potkal jsi toho týpka na tom Triumfu? Ne, vůbec. Ten přijel totiž sem dřív než ty. No, on jako to podle mě dneska dojel pěkně. Ale prostě to jednu stage nedojel, že jo. Od tureckýho dědu? Turecký děda mě sfouknul jak svíčku, jako. Turecký děda. To je Turek, který má asi 150 kilo a jezdí na takový rozsednutý tenerce. A dneska zjel 17. nejrychlejší čas. A ten byl teda za mnou, jako. Což teda bejvávalo. No. No. Takže já jsem se propadl na 5. místo. A za mnou je asi 10 kilometrů, teda nic. Tam jsem byl já a pak tam bylo 10 kilometrů. Tam byl Siki a pak bylo 10 kilometrů nic. No a přede mnou jsou 3 Dakaráci na tenerkách a tady tenhle ten šílený Turek. No a po té tankovačce jsem měl ještě jeden takový kufr, ale co mi udělal, že jsem tam zase na kopečku bloudili bludičky. A já jsem tam přijížděl a říkám,
blbečci nevědí kam má jet, tady mají doprava, že jo. Doprava, kdo z toho kopce, že jo. Koukám do roadbooku, tam byla nějaká vlnovka u toho nějaký písmenka, který obrázky a písmenka, říkám, jo, to je tady tohle, to je jako, že tady jsou hodně větý koleje, že si máš dát pozor, to se dělo úplně přesně. Jdu dál, říkám, tady by někdy měla být kaplička, říkám, a proč ten brod není nakreslený v tom roadbooku? Takhle ohlídnu, že jo, protože tam nakládali nějaký, tam kradli dříví, kamení z řeky zrovna. Týpek ve Volvu byl prostě nezájem, tak není takhle jako. Říkám, kam jeli? Dík. Tak jsem byl zase na ten kopec za těma bludíčkama. Přijel jsem si takhle dlouho k té křivace. A koukám, že ta rovně, kterou se nemělo jet, že to byla taková jako... Tyhle, taková cesta na nějaký šmajchl plácek, jako, nebo já nevím co. Stejná jako tam ta odbočka v ten třetí den. Takový, do lesa takový, nikam a no, najednou se to nic, napojí, jako. Dvakrát tam bába zaparkovala vosla s tím, s povozem. Ty tam vyžral trávu a najednou tam je cesta. No, asi tak, no, to vypadalo. No, takže kufr a pak vlastně se, pak se jelo hodně nějaký trasy, co už jsme jeli. Pardon. No, to jsem odjel já, těch 80 kilometrů, tak no, mě... ale potom se taky, a pak se jelo nahoru do těch kopců a zase tam nějaký temnej hod. Tam, jak byly ty bílý šutry? Nevím, v nějakých kopcích, kde už jsme podle mě jednou byli. A tam prostě, tam bylo, tam si jel. Jel si po cestě a z té cesty si měl sjet jakoby na čárkovanou, jakoby na pěšinu. A jako do toho roadbooku fakt jako ty křižovatky, když něco najdu, tak to najdu spíš bomelem. To je jako, tady se člověk spíš navigovat odnaučí, než jako naučí. Tady jsem dojel na nějakou křižovatku, kterou jsem měl v roadbooku. A říkám, co to je? A proč jede tam ten týpek někam tam? Co to je za blba? Říkám, ne, tam se nemá jet. Mělo se jet 400 metrů zpátky, se mělo se jet tady z té cesty a mělo se jet někam dolů. A pak tady jsou nějaký azimuty. Jsem tam přijel, mezi tím přijel nějaký týpek, který uměl navigovat. On říkal, hele, zastav, tady se má jet tam. Už říkal, jo, no, no, má jet, no. A celý to projel takhle ty azimuty, jenom jsem se za ním ves. Jsem za ním jel. Na turistu. Ono teda, to tam bylo dost větý, jo, já jsem... Nahlas jsem si velmi poděkoval Milanovi, jo, který to projel před náma, který to tam nalajnoval. On říkal potom, že když tam byl, tak říkal, tady nic není, tak já pojedu třeba tudy. A takhle to tam projel, že jo. No a takhle se projela nějaká trasička a přijelo se na tu křižovatku, na kterou já jsem přijel, když jsem přijel tamto. A tam jsem měl jet nahoru, tam se jel ten debil, že jo. Který nebyl debil, ale byl prostě o... Byl tři políčka dál. No to nebyly tři, bylo asi 20, že jo. Je. To byl docela velký jako loop, shortcut. Azimutovej loop tam. No a samozřejmě, když jsme tam přijeli, tak tam přijel hlouček bludíček, který takhle jako do toho koukali, který byli, že jo, zase o ten loop zpátky. A my jsme se vydali takhle a oni jeli s náma, viď? A teď jsem se ohlížel a vždycky jeden z nich chyběl. Jak jim to jako přestalo sedět, že jo. No, takže to bylo tohle a pak tam začalo jako fest chcát. Jakože v těch horách, já jsem si říkal. A začíná to zase na novo tady. V horách blhá, prší. Pak se jelo nějakým zase temným hvozdem. No a od té doby už se to jenom jako zhoršovalo. Pak mi pinklo, že jo, že to teda končí na tom 354, na konci té druhé tankovačky. Kolik to bylo kilometrů? 280 to mělo celý. No a se tam přijelo a no co se tam přijelo? No už je pozdě, abych měl jít spát teda, ale posledních 30 kilometrů byl jako strašný teror, jako... Ty neřekl, že se jelo zpátky po asfaltu?
No, posledních 30 kilometrů té speciálky. Jo, takhle. To byly normé Uhlířský a Novice Hadr, jako jo. To byl, to se jel takovýma hnojema hroznýma. A tam jako ty lidi už ty neměli sílu, ty, který jsem tam přijížděl, ty tam normálně, ale jako... jsem s tím ještě pár vzal, to by, že to vůbec už nejelo, ta motorka. No ale když jsme přijeli do konce, takže jsem úspěšně absolvoval drift simulátor, protože jako s tou pneumatikou dvoudenní to se nedalo. A jsme přijeli do té tankovačky, že jo? Jsme přijeli do té tankovačky, tam byla ta cisterna, kde se dalo zatankovat na ty vouchery, tak já jsem předběh všechny s výmluvou, to je můžu chcípnout a to pak nenastartu. Tak ty, šel jsem se zeptat, jestli mě pustí někdo. Samozřejmě jsem narazil na nějakýho Francouze, který žibl na mě. Říkám, starter, kaput. Žibble, na mě. Tak jsem si natankoval. A týpek mi šel po chcípáku, ne, když to chtěl tankovat. Že to chcípne, říkám, ne, ne, prej. A on na mě prej, ne, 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 ty musíš chcípnout motor, když budem tankovat. Říkám, to je úplně jedno, jestli to běží nebo neběží, jestli to vyleješ na ty. Říkám, vciť se trošku do Formule 1 z 80. let, prosím tě, natankuj to. Tak mi to natankoval, řekl jsem, že rovnou jedu pryč. Google mapy, Karpenisy. A říkal, jsi prdel, 150 kilometrů a 2,5 hodiny cesty? A takhle jsem byl. To bylo, tady jsme byli, tady bylo Karpenisy a takhle vedla trasa. Říkám, to objíždíme nějaký ten... Kopeček. Říkal, to kdyby jsem měl tu, to kdyby jsem měl zbytek té speciálky, jak jsem tady snad dřív. No. Takže super, s haltrama, celou dobu. Je by vyexpiroval mňus asi na tom asfaltu. No. No a dokotrcal jsem se sem, tady jsem to umyl. Našel jsem tady toho. Já jsem furt doufal, já jsem si představoval jako spoustu věcí, co se mu mohlo jako... co by se mu mohlo za ten den posat. Protože tam bylo fakt jako hrozných hnojů. Říkal, jo, tak prostě mu to přestane jet, protože prostě se mu zase zadělá ten filtr, nebo jsem si říkal, jak se jelo jako 150 km po tom asfaltu, tak jsem si říkal, to ten prostě ten mus mu to nevydrží, to jsou hrozný nedobrý musy. No. Takže jsem byl připravený, že prostě tady až zavolá, takže skočím do dodávky, že pojedu. A on tady sedí na židli, ne. A neuhád jsem teda, jako to. Ne. Říkal, to bych chcípl převodovka. Ne. To bych chcípnul motor. Ne. Ty jsi to uvařil. Ne. Ty jsi to utopil. Ne. Chceš vidět pomeranč? No. To samozřejmě jsem přijel sem. V 6 jsem přijel do Karpenisy a v 7 jsem se dostal sem. A teďko, že jo, zase jako taková naše klasika, tak si Jiky řekl, že mi bude dělat mechanika a podrž tašku. Vydrželo to do té doby, než mě to zašlo bolet. A umbrella girl, tak mi vyměnil vidlice, že jsme tam dali vidlice ze Super Endura, protože ty moje samozřejmě, ty vychcelej do brzd, takže zase, že mám destičky na 2 dny. A samozřejmě jsem nějak jako to konzultoval s tátou, proč teda to nestartuje, když to jako v startéru není. No a Bestie robí asi 12.7. Ne, 12.3. Když jsem odpojil ty světla, 12.7. Jo. Robí 12.7, tak takže... Tak se udělal konektor. Takže baterka je na nabíječce, ta se nabije. Ona, když běží, tak prostě běží, ale cokoliv z té baterky člověk odčerpá, tak už tam jako nenateče zpátky. A ještě se sebou zítra povezu v baťušku litiovku pro strýčka příhodu a dostal jsem se do fáze, říkal jsem, že jsem se dostal do fáze boj o přežití. Aby to vůbec jako tady chuděrka dohrkala do cíle ty 2 dny. Ještě jsi zahodil tu modpáku tak daleko, že si pak nemohl najít. Mohl, no.
No, protože to vypadalo, že to, že třeba jenom jako přehodím kola. Tak jsem říkal, jo, dobrý, jak už jenom přehodím kola, tak jdem na večeři. Našli na večeři. Good night. Good night. Tak, jsme šli na večeři. A vrátili jsme se sem pozdě, říkám, jo, dobrý, jak tam dám jenom ty kola. Tak samozřejmě na super endurový kola nejde můj speciální kotouč s vyvrtenou dírou na magnet, protože magnet je prostě moc blízko těm jako montážním tomu náboji prostě. Tomu náboji. Tak jsem prostě ještě se musel přezout přední kolo. Ale zadní jsme našli správný šrouby. Ale zadní máme správný šrouby, které tady prostě jsou. Takže zadní jedu racingový Excel. To bylo by hrozně hezký tam tohle kolo, ale to by šlo do kopru strašně rychle u mě. Tak ho zkus neskurvit zítra. Zkusím. Vrátím tě hnědý. No, tak si Kimi naplnil camelback a stará se tady o mě a si jedem na hotel a jdu spát. Zítra startuju v 9. Necelých. Ty můžeš pustit ještě pohádku dneska. Jakou pohádku? Jako tu. To si prostě vesprše, prosím tě. No, já zítra... Já ti nemůžu ani přezout ty kola, že jo? Protože můžu ti nechat přezout zadek. Vůdnes to tam talošil, no. Ať to přezujou. Řeku. Tady jsou ty Italové za 15 euro. A můžeš si přinést vlastní gumu? No jasně. A ten mňus tam chceš nechat stejný? Jo, ten je dobrý. Takže až ho vyndají, on se bude sypat, tak ti tam mám dát ty mňusy, který máme v oblibě? Prosím vás, mňusy, který máme v oblibě, jo. Ten mňus mě vydrží 300 km. Pak je na hard enduro. Já dělám něco špatně, podle mě. Nevím, třeba to je jenom špatný produkt. Třeba to je fakt blbý, jako. Třeba to fakt není dělaný na 200kg motorku, no ale... Hele, já jedu Musy, já jedu Micheliny. Jedu Michelinácký desertový Musy. A to jsou Musy, který měl Filip Weber, který měl Beba. V 701. Odjel s nima dovolenou v Albánii. A potom řekl, že... Ty špindíro, pojď se ukázat. Pojď se ukázat tady na kamerku. My vám ukážeme Maxe, pojď sem. Ty to prdele, vole. Pojď sem. Tohle je Max. Ty vole, já jsem ti něco dělal, vole. Vy tady kecáte do kamery, jak vačuráci, ty vole. Ne, počkej. Já pracuju, ty vole. Nemůžeš být tak sprostej. Já jsem méně sprostej, teď si sedni. Ne? Tak teď si sedni a uděláme s tebou vlog. Jak... Vlogísek, jo. Jak jel Punk Moto. Jo. Ale počkej, ale jako koukaj se na to lidi, nemůžeš být zase jako božklivý. Jako dlaždič. Jo. Samozřejmě. Tohle je Max. Samozřejmě. Tohle je Max, ten tady vybírá popelnice. A jezdí na skutru. A jezdí na skutru. Na skutru. Nechceš nám odníst odpadky, oce? Já nemám, já jsem i vulgární. A víš, co dneska Max to? Víš, co dneska Max testoval? Mýtus. Jaký mýtus? Zjišťoval, jestli když nastříkáš kotouč vedečkem, tak jestli to bude furt brzdit. Protože on ten kotouč strašně pískal. Ale přestal pískat. A přestal pískat, hele. A projel si zdí? Ne, já jsem se... Ale tamhle zajel nějakou paní. Tak řekni, co jsi dělal na konci druhého bivaku? Teda na konci bivaku, na druhém konci bivaku. Všechno špatně. Kolik bombiček se spotřebovalo dneska do airbagové vesty? Zhruba 184. Nevím, tak jako zvála se. Jak dojeli kluci? Ty jsi říkal, že Staněk ten má teda tu roku zlomenou nebo ne? No, ten má tady nějaký kusky zlomený nebo co? A byl jsi v nemocnici? Jsem to ne. Ještě bych ještě byl on to ví, že má zlomený. Yeah. To víš, když máš něco zlomenýho přece ne. Já jsem nikdy neměl nic zlomenýho. Jo, prst jsem se na motokrosu zlomil. Viděl jsi, že ho máš zlomený? Co? Viděl jsi, že ho máš zlomený? Ne. Šel jsem k doktorovi, že jsem upadl na motokrose. Viděl, že ho máš zlomený. Pardon, co s tím je? A měl jsem naražený prst asi před... Tyva, to bude... Tyva, to bude dávno.
To bude třeba rok a půl a furt mě ten prst bolí. Mm-hmm. Ten. A ty jsi věděl, že to máš zlomený? Když to měl zlomený? Já jsem si nikdy nic nezlomil. Ne. On se láme jenom v pase. Já nevím, co šolíne. No, a takže ten to má zlomený. To má zlomený, no. To má jako blbý. A co ten zbytek tam? No nic, ale ještě se tam teďka provádějí nějaký prostě experimenty s gumama. Jaký experimenty s gumama? No nic, prostě na pátou etapu se tam dávají vole jiný gumy. A vy nedáváte gumy každý den? No to dáváme. Jako jiná značka gum? Jiná značka. Jo. Že to bude bezpečnější. No, z Michelinu na Vajgovi. Ale hlavně ty vole... Já vím nic. To bylo na prděl, bylo, že Staňkovi jsem dával vlastně... On říká, to chce asi... Že jste přezou zadek. Takže vole, jsem nám to zadní kolo, že? Šanovat ten řetěz. Na prach, že jo, novej, že nová řetězovka. Sundám kolo, koukám destičky, finish, vole, nová, nový, že jo, úplně na kov. Dám pryč, není. Je, když nás nechtěl... No. Jako smrdí nějakým chlastem. A jak vybíral ty koše. Hele, přezul jsem to, že jo, říkám, mám celý kola, že jo, no tak nemá. Nebo jak jako má, nemá? Ale, no jakože má celý kola. Ale taky nejsou přezupy. Má na nich vojitý gumy, no, to je vole, o tebe moc hezký. Takže nový, že jo, přezou tohle, švihnu to tam, teďka řetěz, není rychlospojka, nítovačka, rychlospojku tohle, hore, dole, kadě, tadě. Dalo se to tam, nový desky, říkám, co ta přední, hovna, že jo. Takže přední guma, všechno tohle, koukám, plexi, vole, prasklý, sundám plexi, křivá věž, rovnám věž. Tohle nový, tohle nálepka, ten s číslem, zalepit všechno, vyčistit. Říkám, tohle, kolik se tak jako najede za tu maratonskou etapu? Koukne tam 24 motodin, olej, dobře, olej, vole, přepálná spojka, uděláme to. Říká, co ta brzovka? Nic, už na to seru na to, koukám na tu ruku. No ale to mám asi zlomený, já nikam nejedu. Tohle přece to nebude do marogaráže strkat ten ocen, no, ne, ale on asi jede, nebo nevím, já furt nevím, on taky neví, jestli jede. No co to máš? Nic nemám. Co? Nic nemám. Jak nic nemáš? No co to máš? Jo, ty jsi v ocen, tyvo. To jsou džuky 18letýho, tyvo. Co to máš? No, bože můj. No. A ten dopad jak? Tvrdě. To je nějaký bonus. A který z nich spadnul z té skály a dopadnul na tu cestičku v opatroní? Ten, vole, to máš, ale... A tomu bouchnul dvakrát airbag za ten let, jo? Asi jo, já nevím, ty vole. Tak jednou ti to vykopne a po druhý dopadneš. To je ostrý. A zválalovi, že jo? Zválalovi bohu airbag za jízdy. Vykoplo to z motorky. No. Pojedem spát už. Počkej, mě celkem baví. A co se mě dělat? No nic, vole. Ten se na tom 60. kilometru vysral. Protože... Ne, já jsem ho potkal na 80. Tak na 80. se tam vysral. Hele nic, projel bordem. Nerozchodil to IKO, jo? Nerozchodil IKO, projel bordem, tak mu to užil jenom na jeden málec. To je dvouválcový? Mhm. Dobyhla se semka, začal, rouka ho bolela, nebo co, unavenej byl a tak. Takže to nějak. Tak ten to zabalil, no. A tu radlici už tam namontoval? Ještě nesníží. On by uklízel ty šutry po cestě. To něčemu ta čtyřkolka bude. No. Ty si myslíš, že ti to uskne do rána, tady ten Hegeš, jo? Ne, mám ještě jedný. Co to máš? Tady porno ponožky. Co to je, ty vole? To jsou porno ponožky. To jsou ponožky až vole ke kouli. To je pod ortézy. To by stačí ty ponožky ke kutníky, abys měl lehké kůly. Ale vidíš, jaké má dlouhé? To je semera. Jsme kupovali spolu, my máme stejné boty. Akorát ty máš asi o 4 velikosti větší, že jo? Vypereš mi stejně jako pintěvura. Ty jsi zbláznil. Ty jsi ti něco vyperu, jo? To bys chytil dalšího záněta nějaký, no. Druhý, vole. Pod nechty.
Tady. Co to tady je? Ne, prosím tě, hlavně to. Já potřebuji dojet na auto baterii. A tu litiovku ještě si musím najít do batě. Ty vole. Nebuď sprostej. Ty pičo. Koukej si na to naše maminky. Jo. Jak mám říkat něco nevulgárního jako údiv? Vy jste debilové, já to budu muset sestříhat. Jo. Takže to budeš muset sestříhat bylo už když jsi sem sednul. Ne, to já ho tam nechám. Prosím tě, můžeš si vzít ty moje ponožky a neprat ten fekál v tom mým dřezu. Teď to vyteče ven, ne? Tyva, to bude ta nerez smrdět od toho. Nerez ne. To smrdí. Tak počkej, si vem moje ponožky, ne? Já mám ještě jedny. Tak proč to děláš? Abych měl čistý na... Možná... Na finálovou etapu. No, to je čistý. Jo, už vím. Já jsem chtěl někoho pozdravit. Už někoho pozdravit? Můžeš pozdravit někoho. Můžeš pozdravit tátu. Čau tati. Na to prej kouká, si říkal. Jo, já si myslím, že se na to kouká. Mám se stydět? Ty to jsi měl začít předevčírem, ale. Stydět se? Jo. Tak jo. Kroč tě pozdravit. Zdendu. Ahoj. Řídí tady ožralej. Řídí se řídit ty, Magore. Co? Právě jsem zodpovědně řekl, že tě nikam nepovezu. Jo, zeptali jsme se ho, jestli můj bolavý pomeranč odveze na hotel autobusem, teda autem. A on říká, no asi jo, ale už jsem požil. A říkám, bože, to nemá ani řidičák, že jo. A říkám, tak to já radši jdu pěšky. Tady v tom druhém Polsku ani nepotřebuješ. Když nemáš řidičák, tak tě nemůžou sebrat. Že? Přesně, nic tě sebrou, nic nemáš. To už ta voda zase došla. Kam? Ne. Prosím tě, ty jsi tak vtipnej. Jo, ale... No. Tak vidíš, vole, vypadly písmenka. Proč to máš tak zapracovaný ten řetěz? Musíš si to připravit na zejtřek. Aspoň to musí být to, ne? Čistý. To je namazaný řetěz, aby jsme dojeli na hotel. Teď už to mazal, ty vole. Motorek jsem. Au! Kolena. Kolena, ruce, noha, jak to je? Kolena, štěpáne, vole. Takhle ne, hele. Dobrou.